Valak. Valak je velmi zlý, bezohledný, sadistický, chladný a naprosto opovrživý démon, který se nebojí strašit lidi jen pro své vlastní potěšení. Těchto vlastností se obávali hlavně jeptišky z kláštera svaté Kirsty v Rumunsku. Navzdory své ohavné krutosti je Valak také velice inteligentní a snadno se dokáže přizpůsobit okolí. Dokáže také spolupracovat s jinými démony, včetně panenky Annabel. Valak mluví jen zřídka, ale když přece jenom promluví, neobtěžuje se být zdvořilý. Naopak, mluví bezcitně ponižujícím tónem. Valak se poprvé objevil písemně v Pseudomonarchia démonů, falešná monarchie démonů. Valak v překladu znamená někdo, je také démon, což znamená, že je padlým andělem poslaným do pekla Ježíšem Kristem. Valak má mnoho podob, včetně i do Krugmana. Abychom našli původ Valaka dosud nejobávanějšího démona, musíme se podívat na legendy předávané v jednom malém městě v Rumunsku. Příběhy hovoří o vévodovi v temných dobách, což nás staví někde mezi 500 až 1000 našeho letopočtu. Tento vévoda postavil velký hrad, který byl později známý jako klášter svaté Kirty. V žaláři bylo tajné přivolávací místo, vytesané hadím symbolem mýtické bytosti známé jako Valak. Lidé ve městě se vévody báli, protože napsal nespočet textů o čarodějnictví a rituálech, aby přivolal tyto zlé pekelné síly. Nakonec by tato kouzla použil k otevření brány mezi naším světem a podsvětím. Obětováním 5 lidí jako součástí svého kouzla vévoda dovolil Valakovi projít mezi živými. Ale jak Valak stoupal skrz páry členové Vatikánu, kteří zachytili zprávy o kacířských činech, které se na hradu děli, zautočili na hrad a přerušili liturgii. Pokusili se zapečetit bránu Kristovou krví ze svatého grálu a přestože to vypadalo, že se portál uzavřel, tato pečeť nemohla trvat věčně. O Valakovi se nejvíce dozvíme z tajemných textů nalezených v hrobce hned za klášterem svaté Kirty. Na dvou střích obalů knih můžeme zahlédnout pronikavé, žluté, hádovité oči, podobné očím Valaka a kohokoliv jiného, koho démon posedne. To naznačuje, že tyto knihy jsou právě o Valakovi. Také had pojídající svůj vlastní ocas je symbol běžně spojován s Valakem. Celkově je Valak běžně spojován s hadem, jelikož symbol hada lze nalézt v celém klášteře, kde byl držen a několikrát se démon sám představí jako Valak, prznitel, znesvětitel, markýz hadů. Na dalších stránkách uvidíme nejznámější podobu Valaka, jeptiška. V mytologii je Valak známý jako velký prezident pekla, který velí více než 30 člené legii démonů. Valak se projevuje jako andělský okřídlený chlapec, jedoucí na dvouhlavém drakovi, který má schopnost najít jakýkoliv poklad. To je hlavní důvod, proč původní vévoda ze svaté Kirty postavil hrad a snažil se v něm vyvolat Valaka, aby získal bohatství a moc. Rituál byl ale zmařen církví, která převzala hrad a přeměnila ho na klášter. Celé území bylo obklopeno kříži, které měly udržet zlo uvnitř a jeptišky se zde museli nepřetržitě modlit 24 hodin denně. Proto museli pracovat na směny, aby byl klášter neustále pod ochranou boží. O stovky let později, během událostí druhé světové války, byl klášter těžce bombardován. Rumunsko bylo zasaženo nálety v letech 1943 a 1944, necelých 10 let před hlavními událostmi Dunán, které se udály v roce 1952. Od té doby, co byly bomby zhozeny na klášter, začala v noci po chodbách opatství procházet neznámá jeptiška. Valak jako jedna z mála nejmocnějších entit na světě, se schopností převzít jakoukoliv formu, se rozhodl tak často vypadat jako jeptiška, protože se snažil všechny oklamat a zaútočit na jejich největší slabosti. Navíc dokázal dokonale splnout s řádem a díky tomu nakonec všechny zabil nebo zbavil víry. Dalším z důvodů je i prostý fakt, že zesměšňoval křesťanství. Během let se jeptišky nepřetržitě modlili ve společenství, aby bojovali se zlem, ale marně, protože zatímco trhlina zůstala otevřená, Valak se mohl každou noc volně procházet po klášteře a zabíjet jednu po druhé, až nakonec přežijí pouze dvě. Obě sestry se uchylí k zoufalému činu, kdy se pokusí získat relikvii, která jako jediná je může zachránit. Valak se nejstarší sestry rychle zbaví, ale poslední, sestra Viktorie, raději spáchá sebevraždu s klíčem v ruce, aby se nestala hostitelem Valaka. Nedlouho poté doručovatel jménem Maurice, kterému většina lidí říká jako Frenchy, objeví jejich pozůstatky a proto do Vatikánu odešle zprávu, že se v Rumunsku něco děje. Vatikán pak pošle jednoho ze svých nejlepších kněží, otce Birkeho a neskušenou sestru Irene, kteří mají klášter prošetřit. Valak v celém klášteře neustále straší společně s duchy mrtvých jeptišek. Když pak sestra Irene a otec Birke mluví s abatiší, nejvýše postavenou jeptiškou v klášteře, jedná se vlastně o Valaka.
Valak pak Brkemu a Irin řekne, že dnes večer chystají sestry složit slib mlčení, ale mohou zůstat a promluvit si s nimi ráno. Když se Frenchy pak vrací do města, Valak ho pomocí různých strašidelných podob vystraší natolik, že uteče a doufá, že se nikdy nevrátí. Večer je Brke probuzen mladým chlapcem, který zemřel před pár lety kvůli neúspěšnému exorcismu. Když ho nakonec dožene, vyleze chlapcovi z úst had. Mezitím je sestra Irin vylákana z postele do kaple, kde uvidí stín démona. Valak se pak objeví v plné podobě v odrazu zrcadla, které nakonec dřevem rozbije. Irin pak uslyší zvonění na hřbitově, což znamená, že Brke byl pohřben zaživa a použil záchranné lano, které bylo v rakvi nainstalováno. Druhý den ráno si oba promluvili se ptiškami, ani stále nevěděli, že jsou všechny mrtvé. Večer Valak znova zautočí na otce Brkeho, popadného stejnýma nemrtvýma rukama, které na něj zautočili, když byl uvězněn v rakvi. Nakonec se všechny odlomí a rozpadnou se na podlahu. Rovněž se znovu setká s mrtvým chlapcem, který ho pronásleduje při útěku. Když se k němu dostane, má Valkovi charakteristické žluté oči a rozeklaný jazyk, což je rys, který je běžně spojován s ďáblem. Brke se osvobodí, ale když se ohledne zpět, starověké zlo se vrátí do své nejoblíbenější podoby. Je ptišky. Mezitím se Irin probouzí z noční mury a objeví dveře, které jsou označeny Finictic Deo, neboli Bůh tady končí. Také se setká s Valakem, který na chodbě vytvoří bouřlivou větrnou smršť, která má Irin zabít, ale na neštěstí je zachráněna duchem sestry Oány. Společně se připojí k ostatním v malé půlnoční modlíbě sester. Tento moment je zhruba ze 40. let minulého století těsně poté, co Valak začal ničit životy těchto jeptišek. Valak se s nimi dále setká v žaláři za již zmíněnými dveřmi s latinským textem. Brke a Irin se rozdělili, aby našli bránu, neboli vstup do pekla. Sestra Irin vstupuje do jedné z místností a Valak se objeví jako dav jeptišek. Každý z nich má zakryté tváře a všechny jsou schopné Irin přemoci a ovládnout jí. Irin má posedlost, ale nemá dlouhé trvání, jelikož do místnosti vtrhne Frenchy. Sestře Irin visí na krku svatý grál a Frenchy je schopen něco málo z této relikvie namazat na Irin, což démona okamžitě vymítá. Valak se vrací zpět do své podoby jeptišky a zmocňuje se Frenchyho poté, co poslal Irin z místnosti. Stane se tak další obětí Valaka, jelikož mu vloží hada do úst. Zatímco se Valak inkuboval uvnitř Frenchyho těla, mohl jeho duch pokračovat v terorizování Irin a Burkeho. Tím, že vyplaval z vody, která nyní zakrývala bránu a pokusil se Irin utopit. Burke se pokusil poslat démonickou entitu zpět do pekla, ale byl přemožen jeho mocí, takže je to nakonec na Irin, kdo napálí Valaka. Irin totiž Valakovi nabídne svatý grál, možná největší zbraň, proti němu, ale nakonec Irin na Valaka Kristovu krev vyplivne, čímž démona zničí a zároveň tím uzavře bránu do pekla. Valak si totiž neuvědomil, že před svým útokem složila Irin svůj slib, čímž tímto závazkem nemohla být zastrašena podobou jeptišky. Démon ale nezmizel, jenom spící leží uvnitř Frenchyho těla a používá ho jako hostitele, aby se vymanil z moci křížů, které obklopovaly klášter. Zlo již nebylo drženo na jednom místě, spící v těle člověka se nakonec usadil a dokonce i oženil. Hned potom se ale Valak rozhodl projevit. V roce 1970 byla přivolána pomoc, jelikož začal Frenchy vyšilovat. Vyšetřován byl také dvojicí paranormálních expertů jménem Ed a Lorraine Warrenovi. Lorraine je z největší pravděpodobností sestrou nebo aspoň blízkou příbuznou sestry Irin, vzhledem k tomu, že Irin pochází z Bridgeportu v Connecticutu, ze stejného místa, kde se Lorraine narodila. Oba také mají jasnovidné vize a tato schopnost se zdá být dědičná. Když se Ed a Lorraine setkají s Frenchym, je to jeden z nejhorších momentů, jaký kdy zažili. Frenchy mluví plynule latinsky, přestože má mizerné vzdělání a pod kůží mu jdou vidět obrácené kříže. Warrenovi pak spolupracovali při vymítání a protože Lorraine byla médium, vzala na sebe největší kus práce. Po skončení rituálu se Lorraine na 8 dní zavřela a o této zkušenosti nemluvila mnoho let. Když už Valak neovládal Frenchyho, musel si najít nového hostitele. Valak hledal někoho, kdo je nejlépe slabý ve víře a trpí úzkostmi. Valakovým dalším cílem byla Hutchesova rodina, která nedávno přišla o otce, který utekl s ženou, s kterou měl dokonce dvojčata. Od minulé zkušenosti chtěl Valak tentokrát působit v utajení, takže místo toho, aby přímo strašil rodinu on, se zmocnil ducha muže jménem Bill Wilkins, bývalého majitele bytu, v kterém rodina nyní bydlela. Všichni si tak mysleli, že to Bill terorizuje rodinu a nikdo jiný. Bill hýbal s hračkama a jinými předměty, zapínal televizi nebo pomocí obrazu všechny děsil stejně jako kdysi sestru Irin v klášteře. Vše potom eskaluje v momentu, kdy Valak bouchá dveřmi, hází nábytkem nebo všem vytvoří stopy po kousnutí,
To je na tuto rodinu již příliš a tak se uprostřed noci rozhodne utéct z domu a najít nějakou pomoc. Situaci okamžitě řeší policisté, novináři, kameramani nebo i náhodní kolem jdoucí. Nejvíce znepokojící je scéna, která se stane nejmladšímu synovi Billymu, který má Zoe Trop, který vypráví dětskou říkanku The Krugman. Billy spolu s touto hračkou zpívá, aby zapracoval na zlepšení své vady řeči, ale nikdy tento svůj nedostatek nepřekonal. Jelikož má Valak schopnost přeměnit se do čehokoliv, co lidi trápí v jejich nitru, objeví se Valak Billymu právě jako The Krugman, což je Valaková další samostatná podoba. Valak totiž nechtěl riskovat, že se odhalí, když tak dlouho vytvářel svůj vlastní plán. Démon se totiž bál, že ho znova odhalí církev a pošle na něj lidi, kteří by ho mohli zničit. Mezitím, co Valak způsobil, že byla Hutchesova rodina ve Velké Británii nešťastná, Lauren byla ve Spojených státech stále více paranoidnější. Ed dokonce viděl Valaka ve snu, což způsobilo, že namaloval obraz strašidelné ptišky. Zpátky ale k rodině Hutchesových. Jejich sousedé jim darovali spoustu křížů, které si pověsili po celém pokoji Janet a Margaret, v naději, že by to mohlo oslabit zlo a zabránit pohybu předmětu, ale na rozdíl od křížů z kláštera v Rumunsku, tohle nestačilo. Případ nakonec získal takovou proslulost, že se církev rozhodne poslat Eda a Lorin přes moře do Velké Británie, aby zjistili, co se děje. Když dorazí, Valak se zděsí, co se může stát, a proto využije Billa, aby je vyděsil, a oni pak utekli. Což se mu dvakrát nepovede a 21. prosince 1977 provede Lorin test, aby zjistila, zda duch pro následující dům mluví prostřednictvím Janet, nebo je to všechno pouhý výmysl. Protože v domě necítí žádnou přítomnost ducha, Lorin začne být skeptická. Té noci je Janet ve spánku přenesena přes strop do prvního patra, kde uvidí starého muže Billa sedícího na židli. Pak je přenesena zpět do svého pokoje neboli místnosti, kde se odehrála většina paranormálních jevů. Valakova přítomnost působí převrácení všech křížů v místnosti. Na Janet pak vyskočí Billy, který již má žluté zářící oči démona. Naštěstí se Ed a Lorin dostanou včas do místnosti, aby zachránili Janet před udušením. O den později 22. Ed pomáhá opravit vytopený sklep, ale Valak se znova objeví. Nejprve se zdá, že chce zautočit na Eda a nakonec byl jeho plán nalakat paní Hutchesovou, aby jí mohl kousnout do paže. Tento jeho plán není náhodný, Valak chce vyděsit rodinu a odstřihnout ji od ostatních tak, aby to vypadalo, že si celou věc vymýšlí a Warrenovi odešli. Ed pak najde zubní protézu, která odpovídá kousnutí, které matka utržila. Ed se okamžitě začne vyptávat, jestli toto místo opravdu napadá na přirozená entita, nebo si všechno vymýšlí tak, aby mohla příběh prodat. Warrenovi se rozhodnou pro poslední možnost, celý dům obklopí kamerami a doufají, že zachytí nějakou nadpřirozenou událost. Valak je ale chytrý a tak vymyslí nový plán. Valak Janet řekne, že musí všichni před kamerami vytvořit něco nadpřirozeného, jinak zabije celou její rodinu. Janet proto hází a ničí nábytek, rozbíjí veškeré nádoby v kuchyni a nože vráží do stolu. Celý incident si pak přihraje paranormální skeptik, psycholožka jménem Anita Gregory, která byla konečně ráda, že našla důkaz, že Hutchesovi všechno pouze předstírají. Jakmile se páska dostane ven do světa, veřejnost okamžitě nabude dojmu, že byl vše pouhý podvod, a tak se všichni vyšetřovatelé a reportéři přestanou o tuto situaci zajímat. Valak tak pro tuto rodinu zajistil opět soukromí, které tak potřeboval pro svůj plán. Naštěstí pro rodinu Hutchesových Ed zjistí, že Bill Wilkins se pokusil tajně poslat zprávu překrýváním dvou zvukových záznamů. Když to Lorin uslyší, má další vizi, kde si promluví se skutečným Bill Wilkinsem a poprvé porozumí skutečné povaze Valakovy přítomnosti. Bill Lorin vysvětlí, že místo toho, aby se přesunul do nebe, vstoupil do světa duchů, protože si myslel, že bude moci vidět své zesnulé členy rodiny. Valak ho ale prostě využil pro svůj plán, jak ukrást Janetinu duši. Když se Lorin zeptá, jak ho zastavit, Bill odpoví hádankou. Než Lorin odpoví, objeví se Valak a v podstatě přeruší mentální spojení. Je to zároveň poprvé, co Lorin dokázala vycítit nelidského ducha, proti kterému se její člen rodiny setká už před desítkami let. Odpověď na Billovu hádanku zní jméno, a tak Lorin začne po tomto jméně pátrat, aby tak konečně získala výhodu nad Valakem. Ed a Lorin poté spěchají zpět k rodině Hutchesových, kterou Valak již otevřeně děsí, a na krátký moment se zdá, že již plně ovládl Janet. Ed se pokusí vniknout do domu předním oknem, ale démon vrhne gauč přes celou místnost a tím mu tento vstup zablokuje. Ed se vrátí, projde prádelnu a má v plánu vstoupit do domu skrz podlahu, ale jakmile uvnitř, Valak zamkne dveře. Skvěle ho tak oddělil od Lorin. Valak si pak pohrává s trubkami a opařuje Edovu tvář horkou vodou, která ho částečně oslepí.
Přesto se dokáže vyškrabat do ložnice v patře, kde se Janet chystá vyskočit z otevřeného okna a nabodnout se na ostatý pařez, který trčí dole. Což se zprvu zdá jako opak toho, co Valak zamýšlel, a to ovládnout její tělo. Nicméně ve skutečnosti plánoval vyvolat dalšího démona a na to je potřeba lidská oběť spolu se zaříkávající formulí. Ed ji naštěstí chytí, ale sám se tak vystavuje riziku, že spadne z okna. Lorin přijde právě ve chvíli, kdy Valak stojí v rohu místnosti. Ed ještě stále stojí v okně a drží Janet. Lorin proto vyběhne, aby zachránila Eda, ale Valakův výkřik ji snadno odmrští do zdi. Nakonec vykřikne démonovo jméno, čímž nad ním získá kontrolu. Prvně se zdá, že se Valak rozpadne, ale teprve až poté, co ho Lorin odsoudí k cestě zpět do pekla, se skutečně rozpadne. Zároveň tím odhalí svou skutečnou podobu, než se zmenší a zmizí do prázdnoty. To by byla poslední potvrzená interakce, kterou mají Warrenovi s Valakem, ale to nemusí znamenat, že postava je nedobro pryč. Valak mnohokrát ukázal, že se dokáže změnit do mnoha jiných podob a osobností, včetně již zmíněného The Krugmana. Warrenovi si pak domů přinesli cetku a vložili do své místnosti s proklatými předměty. Ed popisuje tyto předměty jako nositele zlých duchů. Pro jistotu si také vezme zoetrop The Krugmana od Johnnyho. Pokud se Valak vrátil do pekla, musí být v této hračce uvězněn The Krugman. Bez ohledu na to, co přinese budoucnost, musíme doufat, že Valak zůstane v pekle, protože kdyby se vrátil, mohl by se znovu pokusit zničit celý náš svět.